vás zdravím opět do naší oblíbené Amnesia The Dark Descent. Dnes budeme hrát nečekaně za jahodového džema. Je to proto, protože pokud jsem to ještě neříkal v The Sims, jestli jste viděli video z The Sims, bude právě tady link někde. A no jo, já jsem měl zapojený dva mikrofonu, mikrofony, promiňte za přeřek. Já jsem totiž volal na Skypeu a měl jsem webku, že jo? A ono to snímalo zvuk z té webky a ne z mýho mikrofonu. A co si budem povídat? Z mikrofonu je zvuk trošku hezčí než z webky, no trošku víc. Webka snímala všechny okolní zvuky a úplně všechno a chrčelo to a prostě víte, byl to hnus, nedalo se to. Takže jsem za jahodového Joma dohnal postup, tam jsme byli za Simona a dnes tom teda budeme pokračovat. Já jsem teda tak těch, no jak jsem říkal, jsem něco dělal v tom screenu, jsem tak 10-15 minut to bylo hraní, když jsem věděl co a jak. Takže to tady sestavený, jak už to bylo za Simona. Jak už bývávalo za strýčka Simona, už tehdy to bylo postaveno, milý synu. Takže my zatáhneme za páku a vše by mělo fungovat, protože jsem si i zjistil, no zjistil. Já jsem prostě ty tyče přihazoval, dokud to nešlo. A už by to mělo jet. Ho ho ho! Maestro Jam to spravil! Ho ho! Už se to točí jako na kolo točí. No neste v duchovku. Vystřílejte plišáky. A jedem. Výtah by nám teda měl jezdit. Jak jsem teda v minulém dílu se z výtahu projel. Ano, ano, opět se nám tady tvoří žvíkačky. A teď mi vypadalo, co chtěl říct. No jo, jo, ten zombík, víte, jak má tu roztrhlou hubu. Ten udělal tak velkou bublinu, že mu to roztrhlou hubu. A od té doby, kurník, se ta žvíkačka všude lepí. A my tady uděláme parkour skill. Nice. Nebyl to sice úplný ten parkourový styl, jako style, rozumíte, style. Ale přeskočil jsem to, což je hlavní náplní. Jo, jasně, už se to načte, konečně. What? Atomová bomba vybouchla. A najednou je tady žvíkačka. Takže my se projedeme tímhle krásným výtahem. Vyrožnu to. A co jsem tady rožil? Zavřem se, ať máme větší štýl. Zatáhneme za páku. A jedem! Jeď. O, už jsem se lekl, už jsem se lekl. Už jsem chtěl vypnout hru. Jinak doufám, že se vám líbilo moje The Sims. Asi to není úplně na co jste zvyklí, že tady nadávám, žvu, skáču, umírám. Ale že to bylo taky něco takového se slabšího soudku. Jako ne jako kvalitně, ale jako z toho mýho nadávání. Příští díly The Sims budou už snad záživnější tvoření postav. No a bylo to takové všelijaké, však to znáte, nejabý. Jak se nám to seklo? Kde je zvonek a kurník? Už jsem chtěl zvonit a ono to padá dolů. Vyskočíme? Ty jo, já jsem to načasoval. Víte, proč jsem skočil? Já jsem četl jednou na internetu, asi na nějakým tom extra, nebo víte ty fejky, že nějaký týpek spadl s výtahem a předtím, než spadl, tak vyskočil. Měl takové štěstí, že to vychytal. A jak to spadlo, tak mu se nic nestalo, protože on byl zrovna ve vzduchu. No. To byl ale čarovník, musím říct teda. Ale to je mimo dnešní let's play. Protože my se jdem brhnout do těchto motherfucker cell, nebo co to je. Nějaké ty vinné sklepy. Podíváme se kolik hodin, já vůbec nevím jak dlouho natáčím. Je jakože dost. Jakože typu, že už tak těch 5 minut bych mohl natáčet. Typu. Já si čtete titulky, jak se přečtete, mě to nezajímá. Nebo nějak si to přečtem, ne? Tohle je místo, kam se zavírají kriminálníci. Jako kopka? No tak nějak. Pojďme, nestrácejme čas, no. Nestrácejme čas tím, že do té kopky nepůjdeme. No jinak, na tomhle účtě si pamatujete, no vlastně nepamatujete, protože když jsem to naposledy hrál, tenhle účet, tu účtu, tak jsem vlastně půl hodiny natáčel, no vlastně 2x15 minut a nenatočilo se to. Mě došel tady petrolej na tomhle účtě, takže tady mám naplněnou lucernu a to je všechno, co tady mám, nemám tady víc petroleje, ale tak on si nějaký snad najde. Pohledáme. Zahomelessíme. Ne jako, že bychom byli jako homeless, ale jako, že budeme Sherlock Holmes. Teď si dosvítíme na to. Hup. Tak, čau. Otevřem brány a jdem do kobek.
Tady nějaký červlozí, šváb nějaký červený, asi ho ozáří. Tam někdo troubí na nějaký roh, asi trumpetisti mají přehlídky. A my se tam jdeme podívat, radši zasnem. Tududu, už to troubil. Nějaký trubadur. Podíváme se, co je tady. No, kopky no, co jiného. Prohlídneme všechny kopky, jestli se tady náhodou, nebo kopky, cely. Jestli se nenachází něco interesting. Například kladivo, ano. Aaaa, to tam někdo ječí. What the fuck is this? Ježišmarja, viděli jste to, co já? What? Vidíte ho? Kurník. Oh my god, vidíte to, co já? Tam byl ten hnusnej retard. Buy to... Jak se to řekne anglicky? Buy to it... Buy to... Já nevím, já znamenám tu zkrátku BTV a vím, že znamená mimochodem, to je all, co vím. Nikdy jsem nad tím nepřemýšlel, co to znamená, nebo jak se to rozkládá. A naše duševní zdraví, že jsem to nechtěně do Windowsu. Snad mě za to neukamenujete. Opravdu nechtěně. Chtěl jsem otevřít tabulátor, abych se podíval, kolik mám petroleje. A zmáčkal jsem k tomu nechtěně alt. No však to znáte. A náš obraz je mírně rozostřený z toho, jak se třesem. Není divu, kdybych já viděl takového zombíka, tak si lehnu tady a tu válendu. Přikryju se kameňama a radši nevylízám. Ale tady leží křesadlo. AK, jak jsme si v prvním díle mysleli, že to je lubrikant, no možná jsem si myslel jenom já. Ale to je vedlejší. Tady jsou vysazené dveře. Asi synek zlobil, nebo dceruška. Vysadili dveře. No, to nedává logiku. Spíš, on tady určitě díval se na porno, oni to věděli. Tak mu vysadili dveře, aby nemohl se dívat na to porno, aby ho nenachytali. No, dává to trošku víc logiky, ale furt to není ono. A my se jdem podívat nahoru. Po schodech. Radši si rožnem. What? Viděli jste to, co já? Oh my god. Ve mě hrklo a já jsem sám doma. Takže až mi někdo zaklepe na dveře, tak se zbalím a rozbiju si hlavu o zem, protože radši rozbitá hlava, než aby mě snědl z... Nechceš. Takže my se tady zavřem a už nám hraje naše... Do piči! Viděli jste to? Ježiši Maria. Co mám dělat? Poraďte mi někdo. Kriste, on se sem dobývá. To je debil, to je debil. Aha, to je debil. Co dělá? Ježiši, mě... Ne, co mě biješ, pí... No, ježiši, já se zalekl. Utíkej prostě. Já se vím... Kam? Ježišmarja! Do prdele! Proč já? Ježiši, já jsem spocenej. Husy na mnou běhá. Takový... Ježiši, musíš pokracovat. Jinak nejsi pravý Rus. OMG, nebo Rus, já nevím, jaká je to řeč, já jsem zapomněl. Pane bože, mi se klepou nohy. Oh my god. Podívám se, kolik je, no. O trošku se nám pohnul čas. Čas, ty krávo. To po mně nemůžete chtít, abych natáčel, když jsem se teďka málem zbláznil. Oh my god. To už prohlížet nebudem, na to seru. A rožnem si. Jak to, že tam není teďkom? Jestli nám je vybavne a já se poseru. Tak to si mě nepřejte. No vlastně, to může docela jedno, ale jako... Rozumíte, ne? Jsem chtěl být drsňák. Tady máme Laudanium. A Laudanium, sorry. A jdem tady. A jdem si takhle celou. Běží nám po obrazovce brouk. Sníme ho na večeřu, aby bylo proteinu dost. Robustní vysací zámek je v dobrém stavu. Oho, no tak to mi hodně poradí. Děkuju, děkuju. No dobře. Co teď? Prohlídeme tyto celý. Otevřem tady. Dobrý den. Máte tu pěknou postel, musím říct. Ale maminko, nechci jít bez tebe. Vypadni zmrde. Najízce Gabriela! Nají Gabriela! Ne, pojď taky! Prosím, už nemáme čas! To udržet dost široký! To tam jako roztahovali nějakou díru ve zdi.
Někdo přichází, spěchej. Zakryju díru, aha, v posteli, ne ve zdi. Takže oni tu holku schovali v posteli, aby zavolali jestovi Gabrielovi, když byl schovaná v posteli. Ano. Fuck the logic. Co tady schováváte? Nějaká mučírna? A vlastně, my jsme v kopce celou dobu. Ukažte, petrolej nám pomalu, ale jistě vyhořívá. Something is bad. No, something. Je to bad. It is bad. Motherfucker, English skill. Je to zamčeno. A zámek je velice skordovaný a slabý. No, to si pomůže, slyšet takovou dobrou radu. Kde je? Kam odešla? Je v posteli, debile. Ne, to ti neřeknu. To ti nikdy neřeknu. Děláš věc jen horší. Podívej, tohle není místo pro malou holku. Mohla by se zranit, nebo i hůř. Hůř. Ani nevíš, co ta hrůzy se dole skrývá. Děkuji, pane, že jsi nám to řekl. Teď nebudu chtít jít dolů. No, tady nám cosi se leskne, nějaká jiněkca. A je to dláto. Dláto. Takže co uděláme? Spojíme dláto s kladivem. A máme dláto kladivo. Aha ne, kladivo a dláto. Takže to přiložíme sem. Yes! I'm fucking genius, bitches! Tady je nějaký ten sud. No, trošku nám to dalo, ale jako nic extra teda. Nic extrémního. Hele, díra ve stropu. Venku už je pěkně a my tady sedíme v nějakých kopkách. No, nepochopím. Průván! Já moc nevím, co bude teď. No, jako jasný, že vím, co bude teď. Budu dál hrát. Ale jako, co dělat teď? Že bych tady ještě nebyl, půjdem se tady podívat. Rožem si na to. Tady vypadá, že jsem ještě nebyl. Oh, petrolej. THX. Co je tady? Židla. A to jsem tady hodil já, ne? Jo. What? To je nějaká neprozkoumaná ulica. Waaaaa! Slyšíte toto já? On tam je. Jde si pro nás. Co to duní? Dámy a páni, co to na nás duní? Nějaký slon tam dole běhá. Takže, páni následující, půjdem tam, protože vás chci postrašit. Takže tak parkour bitches, motherfucker, mission possible still. Tady budem schovaný. Vykoukneme jedním očkem. A je tam tma. Tma jak v prdeli. Tak se půjdem podívat dolů. Opatrně. Rožnem si opět. Co je tady? Nic. Nothing. Nothing. Co je zde? Dveře na zemi. My potřebujeme klíče od tamtoho zámku, pokud to dobře chápu. Tohle nejde otevřít. Why not? To musí otevřít. What the fuck? What the fuck? Co teď? Teď půjdeme tady. Moc se mi to nelíbí tady chodit. Co? Co? Slyšete to? Já slyšel jenom coming. Víc jsem neslyšel. Někdo přichází, asi návštěva, do vězení. Maminka se přišla podívat s buchtou a s pilníkem v buchtě. Jako ne s buchtou jako s přítelkyní, ale jako s buchtou na jezení. No, petroleje trošku máme. Kdo tam furt ječí jak kreten? My jsme tady sami, ne, pokud vím. A možná nějaký jebnutý zombík. To je mi takové divné. My jsme ve vězení a nikdo tady není. Tak to je takové jakože jít do školy a být tam bez učitelů. No, to nevím, jestli bylo úplně super přirovnání. Ale nějak tak. Jinak. Já bych to viděl na konec dnešního let's play, dámy a páni. Protože nevím, co dál. Takže doufám, že jste si tohle užili. Zase tu starou dobrou amnížu. A snad se vám video líbilo, pokud jste se trošku třeba lekli, nebo nějak jste se báli. Tak nezapomeňte to olajkovat, ozdílet, okomentit. Odběrovat, hlavně ten odběr, like a koment. Vlastně všechno je důležitý. Takže čau u dalších videí, se budeme zase spolu
setkávat